Zápas, ktorý slovenské publikum privítalo s veľkým nadšením. Čepo versus Tuburcián. Zápasy Vlasta Čepa sú rýchle, tvrdé a málo kde končí inak, než nekompromisním KO soupeře. Vlastoslav pustil ako blázen. Je to až neuvěřitelný úkaz ve světě MMA. Všech svých 11 vítězství totiž získal v prvním kole. A 100% úspěšnost ukončení má i moldavský zabiják Tuburcián. Jeho len 3 roky stará kariéra stoupá raketovým tempom. Každým zápasem se zlepšuje. Naposledy dokonce knockoutoval v prvním kole do té doby neporaženého Rakušena Abergera. Čaká nás souboj dvoch bojovníků, kteří milují prestrelky. Otázkou je, to padne prvý. Tak už včera na váze to bylo hodně ostré. Tuburcián udělal to, co dělá vždycky. Vyzkoušel svého soupeře, jestli mu dá nějakou emoci. Vlasto Čepa to měl nastudované. No a největší hejdo včera získává Jon Tuburcián. Možná i za tu včerejší váhu. Ale to je samozřejmě krmivo pro jeho náladu. Evropský šampion kombat sambo. No, Tuburcián pôsobil celý čas. Veľmi suverénne, sebavedomo. To tam je jeho skore a finish rate ho k tomu predurčuje. On je v tej pozícii dnes, kde naozaj nemá čo stratiť. Je to vždy tá pozícia, ktorá môže toho zápasníka úplne uvoľniť. Môže si ísť kľudne, uvoľniť do toho zápasu. Tlak bude rozhodne na Vlastovi Čepovi. Já bych s tebou ale úplně nesouhlasil, jeho kariéra je skvělá a on míří hodně vysoko a uvědomuje si to, že prostě dnes může získat strašně moc, nejvíc souverénně v kariéře, že se může úplně vystřelit do vesmíru MMA přes Vlasta Čepa a takže to tě prostě tíží, jako nejde tam s nějakou čistou hlavou. Podle mého názoru, jak si říkal, že nemá co ztratit, myslím si, že ne, že se uvědomuje tíhu toho zápasu, ale ta mladistvost těch jeho 21 letech mu samozřejmě dává tu šanci na to nějak zvlášť nemyslet a je to prostě PlayStationově všechno nebo nic. T-Sport tým v rámci Nerua Cupu nastupuje Vlasto Čepo. Nástup večera máme asi vyhodnocený. No, ještě počkáme na Kejtu, ten se mě vždy rozpálí těž. To je pravda. 100% svých zápasů ukončil před limitem. Čechno vyhrál v prvním kole. Pirát mu tady pleská v první řadě.
Je cítit ta tenze úplně, jsme tady oba dva. Vlastně ne, že bychom neměli Glasovi co říct, naopak, ale člověk úplně cítí tu tenzi toho zápasu, to napětí v celé aréně ve vzduchu. Oba dva tam sobě měli dlouhý proslov na vážení. No, dále by tam bylo, že Vlasto si nese na ramenách těch 10 000 lidí, kteří ho budou tlačit k tomu vítězstvu a očakávají to od něho. A v tom je to, co jsem vzpomínal, ta výhoda Burčána, který je v tomto oslobodený. Na Vlastovi jsou ty očekávání a na něm je to potvrdit tu rolu štvorky v té váhe. Opět doručit knockout v prvom kole a to všechno se sčítává, naozaj to nie je jednoduché, ale Vlasto je na to zvyknutý. Každou jeho poslední zápasov sa toto od něho očakávalo a myslím, že opět můžeme čekat naozaj tvrdou prestrelku a uvidíme, jak dopadne v tom zápase dnes prvý. Mladý Moldavec je extrémně verý, Vlasta Čepa. Víta vypredaná arena Ondra Nepelu, obaja borci sa pozdravili. No a my môžeme ísť na hlavný predzápas dnešného večera. Vlasto Čepa 28 rokov, Jon Tuborčánu 21. Mierna výšková preváha na strane Moldavca a na tým sporte veľký favorit Vlasto Čepa za 1.25. Dámy a pánové, toto je hlavní předzápas dnešního večera. Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening. And our next contest is a middleweight bout that is scheduled for 3 5-minute rounds. And the referee in charge is Gerd Richter. Let me introduce you both fighters and we will start in the blue corner. He's 21 years old, stands 192 centimeters tall, weighing 84.4 kilo. Represent Klub Barbarossa School, and the coach in this corner is Sergei Barbarossa. He has a professional record of 7 fights, 6 wins, all finished before the limit, and only one loss. Fighting out of Moldavia, Ion Taburceanu! In the red corner, he's 28 years old, stands 185 centimeters tall, weighing 84.3 kilos. Represent SFG Dogsbet Fight Company. And the coaches in his corner are Jan Hudák, Attila Vek and Michal Pecár. He has a professional record of 13 fights, 11 wins, all finished before the limit, only 2 losses. Representing Neruda Cup team, Tip Sport, and fighting out of Slovakia, Lasto El Chapo Čepo. Gentlemen, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. Fight hard, fight fair. Touch your gloves, please. And keep it real. No a nám začína zápas Čepo versus Taburceanu, ktorý prináša značka Pitbull, značka šampiónov. A uvidíme, kto z týchto dvoch borcov bude dnes šampiónov tohto zápasu. Vlasto okamžite chytil stred. Burčánu hneď proti nemu vybehol. Burčánu je vyšší než Čepo, má dlouhé ruce. To může být pro Vlasta hodně nebezpečné. No a to šílenství v aréně okamžitě odstartovalo. Čáno není vůbec špatný ani na zemi. No, vzděl to. A
Často tam chodí hodně na dlouhou ruku. Musí si dávat pozor, ta přední, to Burčánu, je hodně dlouhá. A už se tam Vlastovi nalialo to oko. Jasně, jak říkáš, inkasoval tam hodně tvrdý úder. Zatím skvělý pohyb hlavou to Burčána. Znovu výborné ponoření. No, ta Burčána se zatím velmi dobré hýbe, pěkně pracuje s tou dlouhou paží. Spíš pod kouznutí, jestli se nepletu. A myslím, že určitě. No, máme tu druhý klinč na pletivé. Já se toho hodně natrénoval v Tajsku. S Carlosem mimo jiné strávil spoustu času. Příjemný loket to Burčánu. Já se to trefil trochu, ale tady ten takedown. A to je to, co jsem říkal. To Burčánu si umí pomoct tou zemí a v momentě, kdy to potřebuje, tak proto také šahá. A pro Vlasta teď začíná ta těžká práce. Dobrý spodek. Tak ještě raz. Čekají naozaj dlouhé dvě minuty. Vidíme, jak si Vlasto povede v té spodné pozici. Burčánu vyzerá byť veľmi aktivne z tej hornej pozície. Teď by mohol vás toho odkopnúť celého soupeře, čo sa také snaží. Burčánu ale úplne zadarmo, teda teď prišiel tenhle ten vlastu vdieravý gard. No, dostal sa tam úplne lávučko do toho sajdu. Vlasto mostuje zbytečně místo, aby nadspal nohu mezi... Jestli tak, Vlasto, tak tam je otvorený Vlasto, ale hodně, je výrazně. Hodně na čele, hodně tvrdé loptu. To by tam mal píchnout to koleno, rozhodně, aby odtiahol ta Burčána, ale ten úplně lahučko chtěl prechádza. Tě pozície, uvidíme. Teraz je opäť v sajde, pracuje tam stále tými lakťami a snaží sa to tam teraz pasnúť, ale Vlasto je úplne zle vytočený. No a prežíva naozaj krušné chvíle, dokonca zostáva 50 sekúnd. Myslím, že toho moc nevidí ani. Teď sa musí postaviť, ale úplne promeškal tú chvíli. Tak Vlasto je teď v záchranné módu. Dělá tam dost chyb, ale už se pomaličku dere nahoru. No, teče to hodně. Ale naozaj tam musí být výrazně otvorený, protože je tam naozaj krváca výrazně. Na aplauzu haly se postavil, uvidíme. Či se mu podarí to ustát na noha. Každopádně Burčánu dostal jasnou odpověď na to, že na té zemi by to išlo jednoduchšie. Jednoznačně. Tohle už bude pro Moldavce 100% prostě ten moment, který bude chtít prosazovat. Čepoje v zápase první kolo prohrál a Moldavec ví, že půjde po zemi. Takhle jsou rozdány karty po 5 minutách. A to určitě, protože na té zemi absolutně dominoval. Je to naozaj všeobecně známe, že to je Vlastova největší slabina. V podstatě dvě poražky, které má, je submisie od Strelčíka a potom myslím, že prehral so Santosem, který ho uvalil na zemi po troch kolách na body. A já jsem zvědavý, jak vyzerá ten kart na tom čele, protože ten naozaj výrazně těkol a je to rovno na střed. No a od Moldavce čakám naozaj okamžitý prechod na zem. Protože musel tam zjistit počas toho prvého kola, že naozaj je tam výrazně lepší, dokáže dominovat z té horné pozície.
No, Vlas to bude muset trefit. To Burciánu se vyskakuje, myslím, že to má hodně. Samozřejmě ani jeden z mužů není zvyklý na nějaké druhé kola. Takže to bude taky o tom, jestli se Toborčánu náhodou nevystřílel. Ale musím říct, že Vlastou jako byl vlastně na té zemi nejlepší, co jsme ho kdy viděli, protože byl, když nic jiného, tak aktivní, dělal tam chyby. No, zamázle, Vazaninou to tady rozhodně není a ten kat je obrovský. Vlastou potřebuje trefit. Cože samozřejmě bude hnát do útoku, ale musí si dát pozory na chybu. Na tu dlouhou přední Toborčánu. Který předvádí zatím velmi dobrý výkon. Oh, jak se vrhá po Čepovi, chce ho přesně dohnat na pletivu a hodit ho. To vypadá pro Vlasta dobře. Toborčánu, vypadá, že si naozaj vedí po tom prvom kole. Jiné už to nebude. Ano, už nebude chtít boxovat. Tam je zbytočné riziko pre něho. On vie, že na té zemi, keď dokáže Vlasta dostať pod seba, tak ho tam udrží, dokáže tam robiť damage, dokáže kontrolovať ten zápas a bolo by úplne zbytočné, aby sa Vlasta držal v postoji, kde naozaj mu hrozí najväčšie nebezpečenstvo. Ale myslím si, že mu dochází kyslík, upřímně. Ty nástupy do toho takedownu nejsou moc přesvědčivé. Vidíte se, jak dává do každého úderu 1000%. Takže potrefil tu levou, jestli se nepletu. A ty nástupy už jsou hodně slabé. Takže pozdravu trefil. Tohle je jeho svět. Tohle je svět Vlasta Čepa. Toborčánu dýchá hodně zhluboka. Čepo se tady potřebuje odrazit od něj. Konec se blíží. Tak já si myslím, že Čepo stal naozaj z mrtvých, protože to vyzeralo po prvom kole naozaj zle. A ten blázen to zase otočil a vyhral. Já těším se na tvůj rozhovor s Vlastou po zápase, oni jsou vždy také celku zaujímavé. Není tady druhý takový muž, jako je Vlasto Čepo. Prostě není. 2 čisté průstřely na něj nestačí. Pořád dál. Tak se nám přepsal výkon večera? No, tak... No, podle reakce ale asi ano. Naštěstí o tom nemusím rozhodovat. Ale Bratislava 7.10. letošního roku uvidí zápas, kamaráde. Pojďme si to ještě chvíli nechat. Uvidíme, co se stane teď. Rozhodně neodcházejte od obrazovek. Čepo tam někde našel nějaký úder, kterým Toborčána zasáhnul tak, že toho měl najednou plné ruce. Oh, tak byla tam hlava. A teď tvrdá pravá. A tu vidíme už konec, kedy Vlasto Čepo si prichytil, pritlačil Toborčána k zemi a tvrdým ground and poundom dokázal otočiť tento zápas, ktorý sa pre neho, povedme si pravdu, vyvíjal naozaj veľmi zle. Toborčánu odominoval to prvé kolo z hornej pozícii, potváral Vlasta, tu vidíme signifikantnosť údeho 48-29 na strane Toborčána, takedown 1-0, absolútna dominancia z hornej pozícii na zemi, ale Vlasto Čepo stal z mŕtvych. A dokázal otočiť tento zápas a gradovci celej haly si pripísal ďalšie víťazstvo pred časovým limitom, tentokrát poprvýkrát v druhom kole. Takže veľká gratulácia od nás z komentátorského stanovišťa. Ale ja sa rozhodne tešíme na ďalší zápas tohto mladého Moldavca.
Fighters in the middle. Co říkáte na tenhle zápas, dámy a pánové? Ladies and gentlemen, your referee has called a stop to the action after 1 minute and 54 seconds in the second round. And by TKO, the winner coming from the red corner, Lastu El Chapo! Chapo! Teď ani nemůžu říct vás to, co jsi mi řekl. Jaké je tohle slyšet? Nemám slov. Nevím, co mám povedat. Tak. Myslím, že je to splněný sen každého zápasníka, každého sportovce, kdy jeho domácí arena skanduje jeho jméno. Jak těžký byl tenhle ten sen? Tak 15 rokov roboty a dostal jsem se sem. A stále to je kurva těžké, vidíš, skoro jsem prehral. Nakoniec som to otočil, chvála Bohu. Ja by som sa postavil z tej zeme, ale tak mi začala liať krv do očí, že ja som celé 2 minúty nič nevidel. Ja som mal stále červené v očiach. Stále som sa utieral, chcel som pokračovať, nič mi nebolo. Ale Boh mi pomohol, 100%. Poďme sa, ešte než sa podíváme na ty záběry, řekni mi, jak blízko v tvý hlavě bylo, že si myslel, že můžeš dnes tady padnout. Tak vždycky s tím rátám, že můžem prehrať. Teraz jsem se například za celou kariéru cítil nejlepší, připravený jsem byl nejvíc a úplně zlý začátek. Takže to MMA, každý může prehrať. A ještě chlapec ma chcel zabít, to bylo vidno. Ale já děkujem za to, lebo to ma potom motivuje bojovat ještě víc. Ale byl jsem blízko, určitě v tom prvom kole jsem už mal na malé. Myslel som si, že rozhodca to stopne kvôli katu, lebo akože údery som necítil, nebolelo ma nič. A ako mi dal ten laket, nebolel ma vôbec, ako keď ma mucha uštipne, len som cítil, že mi ide krv do očí. Ja miluji, když říkáš, že si necítil ty údery. Tady vidíme ten moment, ktorý rozhodl. Tvrdá pravá, videl si, že tu Borčovanu zavrávoral. V tú chvíli si asi už vedel, jak to dopadne. Áno, myslel som si, že už to dotiahnem, ale stále sa trošku pohol, tak som bil, kým ma súdi nestopne. Bil som, ako keby mi udol dlžný peniaze, ty kokos. Tady ešte jednou přijde ta pravá. Bam! Bye, bye. Bye, bye, Pepsi Cola. Vlasto, poslední otázka ještě, než pro tebe mám přichystaný dárek. Obtěžovali tě dneska trenéři zase s taktikou, nebo ti dali konečně pokoj? Nie, práve, že povedali tak, ako som plánoval. A vidíš, kurva, zase keď jen po taktike, tak dostávam bitku. Sa mi to prestáva páčiť. Dámy a pánové, Vlasto Čepo má za sebou další fantastický zápas. A touží už dlouho po jednom zápase. Tak se na to poďme podívat. Nenoste mi ho sem, lebo aj on dostane teraz. Matěj, my jsme se dozvěděli pár dní zpátky, že máš nabídku znovu do Dana White Contender Series. Ale stejně tak víš, že 7.10. tady bude v Bratislavě turnaj, tak jak to bude? Je to tak, o nabídce to je pravda, ale já myslím, že s Vlastou už ten příběh musíme dokončit. Nechci slibovat 7.10., protože všechno se bude odvíjet, kdy začnu trénovat, ale věřím tomu, že to tak bude, že v létě začnu trénovat a budu ready. Takže ten fight vyřešíme. Co říkáš na dnešní výkon, Vlasta? Já myslím, že to bylo klasický Vlastovo nahoru dolů. Vlasto ukázal, že má srdce, že má tvrdou hlavu. Vidím tady obrovský kat a má ode mě obrovskou gratulaci. Takovýhle výkon. Vlasto, zbývá 5,5 měsíce do toho turnaje. Dáme to konečně 7.10. tady v Bratislavě. Pozri, v prvom rade Matěj, nech se doléčí. Ja síce vyzerám na piču teraz, ale kľudne by som ešte jeden zápas vládol aj teraz. Tak teď to dělat nebudeme, ale věříme, že 7.10. se to tady uskuteční. Matěj, děkuju moc. Matěj Peňáz, Vlasto Čepo, fantastický vítěz dnešního večera. Chceš ještě něco dodat?
Počúvajte ľudia, sorry, že naťahujem, ale mne povedali, že dneska budem zápasiť o 9 a nakoniec zápasím 1:15. Čiže teraz aj ja budem naťahovať ďalej. Prvá vec, druhá vec. Octagon spolupracuje s Donio.cz, kde pomáhajú chorým deťom a chudobným. Vy, čo počujete a máte trošku viac peniažkov, dám do dražby svoje rukavice a všetky peniaze pôjdu pre Viktorku, ktorá má chorobu a chce mi umožniť lepšiu liečbu. To je jedna vec. Druhá. Vždycky mi stiahnu z výplaty rukavice, tak tieto idú na dobrú vec, dúfam, že mi ju nestiahnete. Tretia vec a štvrtá vec. Ďakujem všetkým, čo ste prišli podporiť, svojim blízkym ľuďom, ktorí ste tu, moja rodina najbližšia a moji najbližší ľudia. Veľa vzácnych hostí tu mám. Majko, Riško, Lucka moja, všetci, čo ste tu, vy viete. Ďakujem veľmi pekne aj týmto ľuďom. A najviac Bohu. Dovidenia. El Chapo, Vlasto Chapo.